proběhla volba předsedy Senátu. Byl zvolen Milan Štěch. Co byste mu popřál do jeho funkce? Tak samozřejmě bych mu popřál k funkci, která vlastně poprvé v historii Senátu obsazena představitelem sociální demokracie, aby tedy se mu dobře obhajovala politika sociální demokracie a program a aby mu poslanci opoziční ODS dělali co nejméně problémů.